Klára Svobodová u mikrofonu, co by vítězka dnešní soutěže stupně Z, stejně jako před 14 dny. Kdy to bylo složitější? Rozhodně tentokrát. A proč? Protože bylo víc variant v rozeskakování a bylo těžká volba, takže bylo mnohem víc šancí udělat chybu. Vítězným koněm při 14 dny Chelsea, dnes Jordan 2, jaký je mezi nimi rozdíl? Jordan je takovej divočejší a dělá si sám, co chce, za to Chelsea ta udělá, co se jí řekne. Vy jste byla zahajovací jezdkyní, jak hodně složitá pozice to je? Docela složitá, že člověk neví, jak hodně riskovat. Jaká byla taktika, když jste vstoupila do arény před soutěžním kolem? Bylo to, jak si vybere kůň, tak se pojede. Takže u vás to je v případě Jordana podle koně? Ano. Další průběh soutěže. Věřila se tomu, že by to vydrželo až do konce vaše prvenství? Ne, protože bylo mnohem víc ještě šancí, kde zkrátit a šlo to zajet líp. No, koho jste považovala před soutěží za svého největšího soupeře? To nevím, já jsem neměla moc času se na to podívat. Hradíško Usadské areál, který skýtá poměrně solidní zázemí právě pro halové závody. Jak vám halové závody vůbec svědčí, jak se vám líbí? Já radši otevřený kolbiště, kde je víc prostoru na to nabrat rychlost. Které kolbiště patří mezi vaše nejoblíbenější? Asi tady to v Hradištku venku. Já děkuji za rozhovor. Děkuji.